Takže dámy a pánové, já vás zdravím u novýho partu z Let's Play. Měl by to být třetí part, ale jelikož jsem protáčel před chvilkou, tak máme plno nových epiků a zkusme dát podzemka, takže já myslím, že se můžeme dát do toho. Dneska začneme tradičně od S5 a strojinky. Takže dáme dřív arénu, kde vyhrajem. Jau, jsem se bouchl o stůl. Tady mě padly dva epiky, které jsem si koupil, ne, tři epiky, které jsem si koupil. První měl jsem asi dvě boty, takže jsem asi 45 houbiček úplně promrhal. A teďka tady zase nás budou utočit a já si tady teďka všechno dám asi do výdrže. Teď mi zas naběhlo, že baterka brzo klikne, takže teďka bude nenápadný střih. Takže já jsem zpátky, jsem koukl, jestli to jede. Jo, jede. Jo. Teďka co jsem to chtěl, jo. Teď. Já jsem prostě musel to udělat pokoj synchronizaci, protože Camtasia si to stopne a Audacity to je takový nějaký potom v tom borda, takže já bych to dal ještě trošku do výdrže a do síly. Tak, a jdem na podzemí. Tady, jak šetřím na tady toto. Tady tuto prasárnu, takže potřebuji nějaký houbičky. Zkusme dát obludu, to je docela taková, že by mohla padnout. No jde to trošku líp, člověče, jde to. No. Jo, máme podzemko. Podzemko jedno, 240 tisíc. A skvělé, skvělé, skvělé. Takže máme jedno podzemko, příště budeme dávat vykrádače hrobu, doufejme. Takže trolinka docela dobrý, docela dobrý, dost dobrý. A teď jdeme teda na Cigiše, tady zkusme dát jedno nějaký teplovoša, skvělé. Tady bych to dal do semka, sem, protože mágové tam jsou taky. Zkusme taky dát obludu. To je podle mě jeden z těch lehčích. Tak. Tak tu nedáme zatím. Tak nic. Takže na Cigišovi se nic moc nestalo. Teď jsme dneska koupili jenom štít. Teď si jsem jistý. Myslím, že brnění. A to je všecko? Teďka nevím. Myslím, že jo. Tak, Blood Elf. No, tady jsem před chvilkou dělal. A tady máme 29 tisíc, nic moc. Tak a tady bych to všecko jebl do, nebo ne všecko zrovna, ale skoro hodně moc semka. A to budu schválně klikat na touchpadu, protože mi to štve. Jinak, tak to je všecko. A zkusme tady dát ohavný gremlin, jinak dal jsem gnoma. Trošku omylem. Jsem zapomněl, že to mám dělat až v Let's Play. Tak jsem ho tak trošku dal. Ale to je úplně jedno. Ne. Rexe jsem dal, ne. Vlastně toho taky. To je jedno. Jdem na piráta kravavýho nose. Tak toho si nedám, tyjo. Tak jsem na to díval. O, když. Nedám. No, co jsem říkal, skvělý. Takže tady jsme nic nedali, tady si koupneme ještě na dokončení toho mise. Skvělé, 7 tisíc něco, tyjo, to je tak hustý. Tady 300 dáme, už mi to nepřičetl to jeden, no to je jedno. A chtěl bych to dát ještě sem a zbytek do sem a sem. Tak dáme si tady nějakou misie za 9000, to je nádhera. A jdem na trolinku, hele, tady jsme napadl jeden. Ten, ne. Tady totiž ještě nemám hotový to zrcadlo zatracený. Ne, jsem to nedal. Čekat, je tady zrcadlo nebo není? O, je tady zrcadlo! Dámy a pánové, to je poprvé, co se mi podařilo v Let's Play, aniž bych o tom věděl. Dát zrcadlo. Takže, pak se natočíme speciální krátký videjko na spojení zrcadla. A teď dám ještě něco do síly a
trošku do poškození a maličko do výdrže. Klikáme vedle tady. Tak a co, ten by mohl padnout, ten by mohl padnout. Ale nepadne, protože ona je hrozně na prd. Zkusme ještě jednu houbu, uvidíme. Nic, a protočíme ještě ten konec trošku. Co to dneska vydělám všecko, že jo, na zpátek. Stejně jako tam těch zbývalých z toho. Jo, máme to, máme obludu. Skvělý. Level 58, ha, fuck yeah. Tak, skvělý, ty jo. Dneska je skvělý den. Když jsou Vánoce. Takže dáme toto. A pak teda natočíme speciální videjko se spojováním. Tak, někdo nás zautočil, to není moc skvělý. Tady dáme třeba. Ne. Musíme šetřit. Tak, jinak nový kompil ještě není. Nebo ještě není. Není. Což mě docela sere. V jednom případě, ale v druhém zase jsem chvilku přemýšlel a pak jsem přišel na to, že z rodiče asi chce, abych začal šetřit. Proto mi dali litr a půl. A nevím jako, jak to udělám. Ale komponenty za 8000 já chci. Tak tady těžko asi dáme. No když. Dáme to tam těch ještě těch 7. Tyjo, teď to bylo krásný, úplně nádherný. Těch 7 musíme tam dát. Sice nepadne. Jo, padl! Jau! Ten si bouchl do sluchátek, no to je jedno. Takže máme úplně mrtě. Jo, a dokonce. Fuck yeah. Takže máme epic další dneska. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 epiků. 7 epiků na jednom účtě. Panečku. Jo, a tady jsem si chtěl koupit toto. A jelikož se nám teďka dodělá toto asi, tak uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Jak už se mi dostalo SimCity, tady vám ukážu. Takže můžu hrát. Mám to půjčený od Saláma, takže uvidíme, možná to rozjedu, možná ne. Tady se nám to dodělalo na trolince, se kouknu, točíme, 7 minut jenom. Tady to protáčení trvalo, jo. Jedno, jenom. Tak, tady. Jak na to, že jsem dostal celku pitomosti, tak jsem docela dobře naladěný teďka. Předtím jsem byl takovej na řezání žíly, vychápete to prostě. Břitva, jedete. Ale teď už ne, teď už je to v pohodě v celku. Člověk se tak na to zase nějak zvykne, dokáže s tím žít. A začnu točit vlogy. Vlogy, samý vlogy everywhere. Takže to bude zajímavý, hodně zajímavý. Protože snad nebudu zase malý plný kraviny, musím se nějak před tou kamerou začít učit, jak vystupovat a tak dál. Dělej, bože, už to bude. Tak ho, tady už bych mohl jít brzo do arény. Jinak tady, jak jsem už říkal, si šetřím na, ne, to je tady na tom, na S5, na trolince. Tak si šetřím na toto, což mám 4 zatím, což snad dám dneska. Podle Windows je teďka 11 hodin, ale aby řekl, že už bude tak těch 8 zhruba. Zhruba tak něco. Jinak Vánoce jsem dostal pár luxusní flešku. Vypadá úplně mrtě, takový Porsche. A musím přiznat, že to vypadá fakt hafo. Hlavně se to vysune. To zapojíte, ty to musí ti světla. A je to úplně jako ty. No to je jedno. tak, už to bude? Už se něco bude dít? Jo, hele, tak. Pan Prochy 09. Ne. Jsem lama největší. Skvěle. No a to je všecko. Z toho let's play, já tady si vydělám ty nějaký prachy, koupím. Nebo počkám na to, až se tady dodělá ta. Jak se tomu říká? Až se tady dodělá ta výprava s tím zrcadlem. A pak to spojím. Koupím Elik a koupím. Asi nekoupím, to všechno bude trvat. Ale uvidíme. Takže já se s vámi loučím.
Počkejte si na příští video, to vyjde ještě, doufám, možná dneska. Dneska asi ne, zítra. Dneska celé to čtvrtý už asi nevyjde tenhle let's play. Ale uvidíme. Uvidíme, nic se ještě tak neděje. Já to vydám možná zítra. Tak. Já to vydám asi zítra. A uvidíme, no. Uvidíme, všecko je ve hvězdách. Takže jo, děkuji, že jste se koukli na tenhle let's play. Alias pátý. Věřím, že pátý už to je. Když budu počítat do toho let's play, jako kdyby i ty protáčení. Tak jo, takže odebírejte, lajkujte, sdílejte, komentujte, já jsem za všecko hrozně rád. Pokud se vám to nelíbilo, klidně dislajkujte, já za to hlavy neřežu. No to je všecko. Takže díky a čau čau.